Takže dámy a pánové, já vás vítám u mojeho prvního tutoriálu. V tomto tutoriálu si ukážeme, jak v Euro Truck Simulatoru nebo v American Truck Simulatoru dát nebo se zúčastnit beta testování. Takže v první řadě musíte udělat to, že musíte mít samozřejmě Steam, musíte mít koupenou hru na Steamu, že jo, jinak to nejde. Tak, vybereme si třeba Euro Truck na American Truck Simulator a na Euro Truck Simulator je to úplně stejné. Takže vybereme si třeba Euro Truck Simulator, dáme si tady, klepneme na to pravým tlačítkem, myší, dáme tady vlastnosti, jo. Tady se nám otevře vlastně, tady se nám otevřou vlastnosti Euro Truck Simulatoru 2. Tady máme aktualizace, místní soubory a tady máme beta verzi. Tady máme napsáno, že vyberte beta verzi, která, nebo kterou, které se chcete zúčastnit. Tady máme potom následující neúčastnit se programu beta testování, ale my se chceme účastnit public beta, takže tady máme public beta, jelikož vyšlo už oficiální patch 1.32, myslím, že nevím teď, kdy to je, kdy to bylo, myslím, že před dvouma dnama nebo tak nějak. Vyšel patch 1.32 a já jsem teďka natočil ten tutoriál proto, protože abyste pro příště věděli, že tady prostě si dáte tu beta verzi, dáte si tady, si zakliknete prostě public beta, vždycky ta beta se zobrazuje tady nad tím prostě, jo. Takže takhle. A ještě jedna věc. Četl jsem to teda na internetu, že vole, spoustu lidí se ptalo, jak si dát třeba betu do Euro Truck Simulatoru, do American Truck Simulatoru. A ještě je tady jedna věc, že když vy chcete hrát multiplayer, myslím, že teďka multiplayer není ještě pečnutý na 1.32. Takže chcete 1.31. Musíte mít verzi 1.31 a to uděláte tak, že tady je tempomery. Vlastně ten tempomery, to je vlastně předchozí update, který byl. A tady si dáte, máte samozřejmě tu 1.32, že jo? A nad tím máte hned 1.32. Zaškrtnete si 1.32, vám se to automaticky se vám to začne updateovat na tu předchozí verzi, kterou jste tam měli, na tu 1.31, abyste mohli hrát multiplayer. Takže to je taková rada malá na multiplayer. Já si myslím, že pro tento tutoriál to bylo všecko. Já doufám, že jste to nějak pochopili. Pokud jo, tak mi napište do komentářů, jestli jste to nějak pochopili, nebo to, jestli to bylo dobrý a tak. A ještě bych vám chtěl říct, že samozřejmě zavítejte do mojeho popisku, kde najdete webovou stránku, která se jmenuje Instant Gaming, na které jsou nejlevnější hry nebo levné hry, dají se tam prostě zakoupit opravdu levné hry, takže si myslím, že to za to opravdu stojí, takže pokud chcete si koupit nějakou hru levnější, tak samozřejmě zavítejte do mojeho popisu videa a tam máte odkaz. Pro tento tutoriál to bude asi všecko, doufám, že jsem vám poradil nebo nějak do příště, kdy bude další beta verze nebo beta testování, tak doufám, že se nebudete na Facebooku ptát ve skupinách samozřejmě, že jestli byste mi poradili, jak dát beta verzi 1.32 nebo nižší, jo, nebo prostě jak dát prostě ten update 1.31, když chcete hrát multiplayer nebo tak. Já doufám, že vás toto video trošku vám něco dalo a já se na vás budu těšit u dalšího tutoriálu. Já se teda s váma loučím a dalšího tutoriálu nebo let's play zatím čau.